Za lidi máme Tonkizák, já vítám u Krásvina. Dneska tu máme další Greymore, dneska mu testovat, dneska mu zabíjet Granny a Grandpu, dneska tu máme experimentální videjko, přátelé. Dneska neděle, krásný den, na den. Dáme si asi Granny, je tu easy. Dneska zabiju Granny pomocí katakomby, jak je ta jelice, ta místnost, je ta páčka, já si to ukážu, já vám to ukážu. Dáme si play, dáme si krátký cíl, je tu loading, je tu denina, je tu Granny, je tu Grandpa, jsou tu kamery. A dáme si krátký cíl, baby, jako vždycky. Dneska já si budou 3 experimenty, první zabijem Granny, potom Grandpu a potom zkusíme tím doorlockem zastavit Granny, spíš Grandpu, přátel, to jsou lidi. Je tu Merry Christmas, je tu denina, přátel, to nastavíme, tel části je ta katakomba, prostě ti helice, to nějak udělat, co uděláme, tel části, už nějaký item, prosím, je tu něco, ono tu není, je, velký problém, ono tu není ten item, tel části bude vysta Granny, ona tu není Granny, pojď, je to velký barák, ona tu dáme, moment. Tu nic není, pane bože, musí fungovat experiment. Je tu item, je tu cave, přátelé, tu se říkají, dáme to, máme tento cave, přátelé, jdeme zpátky do lokace, jde ta katakomba, prostě ta místnost, přátelé. Do lokace, jestli to fungovat, dáme to sem, napadám ještě jenom, prosím. Tak nic, prostě nic, a kupříte Granny, dělat si tak nic, pohodě, a kupříte Granny na 100%. Je tu Merry Christmas, jsme schování, jestli bude fungovat ten experiment, panové, dneska budou 3 experimenty. Nebo spíš 4 experimenty, to bude fungovat, přátelé, tu Granny, je tu Granny, čau, pojď sem. A bum, je mrtvá, je to odpalil, je mrtvá, cože je tu babička, Anička jako Santa Mod, ona je mrtvá, čau Granny, čau babičko, jsem mrtvá, ten item tu je, on tu je ten item, diváci, první experiment fungoval, náš pomocí Granny je mrtvá na 2 minuty, dáme sem tohle, dáme si my menu a takom zabiju Grandpu, stejným způsobem, přátelé. Takže to nefungovalo, takže to je na 1, tak zkusím další experiment, zkusím zavřít Grandpu pomocí téhle zbraní a ten doorlock, to nastavíme, prosím. Grandpa tu musí být někde, udělám bordel, dám sem vázu, to nastavíme, je tu doorlock, máme doorlock, diváci, nastavíme, té části musí být doorlock, máme to diváci, to nastavíme, je tu Merry Christmas, dám sem bordel, tam přijde Grandpa, diváci, dám křížek. Prostě diváci, je tu Merry Christmas, je tu Grandpa, pojď sem Grandpo, pojď sem, to funguje teraz, prosím, že by to fungovalo, moment. Doorlock, funguje to, yes, doorlock, moment, funguje to, Grandpa je zavřený, čau trapáčku, čau, je zavřený, cože, Grandpa je zavřený, ten trapáček, to fungovalo, takže je to, panové, 1-1, spíš 2-1, já nevím, diváci, je to 1-1, takže první experiment fungoval, druhý experiment nefungoval a třetí experiment nefungoval, takže to 1-1, přátelé, je tu resume, baby, takže to je 1-1, moment. Pojď sem, Grandpo, pojď sem, čau trapáčku, čau, no nazdar, týpečku, já jsem pasti, to je Grandpa, on mě neviděl, čau Grandpo, jsem bezpečí, na panové, teď zkusím zabít Grandpu, pomocí té tajné zbraní, já jsem nefungoval, ale ten snad to bude fungovat, je tu Grandpa, čau Grandpo, čau, já velký bordel, přátelé, moment, nastavíme, teď části bude Grandpa bez tak, takže to zkusíme dělat, si udělat, takže Grandpu jsem zavřel pomocí doorlocku. Grandpa tu je, velký problém, těžký hardcore, těžká mapa, je tu Merry Christmas, přátelé, to upravíme tak na 5 až 6 minut. Diváci, je to Grandpa, jsem nefungovat experiment, prosím, on tu je, pojď sem. Je zmrtvej, co to funguje, je to, přátel hotový, takže to 2-1, takže Grandpa vyhrává, je to 2-1, přátel, Grandpa je mrtvý, čau Grandpo, čau trapáčku, jak se máš, čau maklučík. Čau Grandpo, nazdar, šelvíku, sezříkej, čau, to zabilo, Grandpo je mrtvý, konečně je mrtvý Grandpa, dáme si to, přátelé, dáme si my menu a deku dáme Granny a zkusíme zavřít Granny pomocí doorlocku, přátelé, menší experiment, poslední experiment musí fungovat, dáme si play, dáme si Granny, já plývám, přátelé, to jsou další věci, necháme easy, přátelé, jo, necháme easy, dáme si takovou Dakier, dáme play, přátelé, je tu easy, dáme si play a dáme si krátký cích, spíš dlouhý cích, baby, a zkusíme ten doorlock. Je tu Granny, pojď sem Granny, tě zavřu, pojď sem, nazdar. Jsi zavřená, čau Granny, jsi zavřená, čau. Čau babičko, no nazdar, je zavřená Granny. Ona tu nemůže, udělám nějaký bordel, ona tu nemůže. Pastička, ta je červená, ona tu sere samé trepky, moment. Je tu váza, prosím, je tu váza, je tu váza, ona tu sere trepky. Čau Granny, jsi zavřená, takže můžu dělat si utéct pryč, ona je zavřená, čau Granny, nějaký bordel, čau Granny, pojď sem.
Je diváci to 2-2, takže 2 experimenty fungovaly u Granny a 2 experimenty fungovaly na Grampu, přátelé. Sledíváci mrtvé přátelé, fungovaly ty experimenty a děkuji za všechny sednutí u Granny módy a děkuji, že se koukáte až do konce, přátelé. Je tu den 3 a uvidíme se u dalších experimentů a u dalších Granny módu a u dalších Granny módu, přátelé. Tak zatím u dalšího dílu čau na panové a všechny experimenty fungovaly, je tu 2-2, přátelé, tak zatím, čau.